Zdravím, dnes si povíme něco o státních svátcích. Státní svátky připomínají lidem v České republice jejich tradice, dějinné zvraty a historické události. Takže ještě jednou. Státní svátky připomínají lidem v České republice jejich tradice, dějinné zvraty a historické události. Tyto dny státních svátků jsou vymezeny zákonem. A státní svátky jsou dny pracovního klidu. To znamená to, že v tyto dny lidé nechodí do práce nebo do školy. Státní svátky jsou 1. leden, je to den vzniku samostatného českého státu, 8. květen, den vítězství, 8. května totiž skončila druhá světová válka. 5. červenec je to den příchodu slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje. 6. červenec je to den upálení mistra Jana Husa. 28. září je to den české státnosti a v tento den slavíme výročí úmrtí patrona naší země, svatého Václava. Takže 28. září. Svatý Václav. 28. říjen, to je den vzniku samostatného československého státu a konec první světové války. A 17. listopad, ten budeme slavit teď a je to den boje za svobodu a demokracii. Tak, mezi ostatní svátky, které slavíme a je v tyto dny vyhlášen pracovní klid, patří 1. leden, to je nový rok, pak velikonoční pondělí a velký pátek, to jsou Velikonoce. 1. květen, to slavíme svátek práce, 24. prosinec, to máme Štědrý den a 25. prosince pak máme první svátek vánoční, a 26. prosince druhý svátek vánoční. A teď ještě k tomu 17. listopadu, který budeme slavit teď. Je to Den boje za svobodu a demokracii. A dnes 17. listopadu 1989, takže 31 let zpátky, se v Praze konala demonstrace studentů, která byla policií násilně potlačena. A to vlastně zvedlo značnou vlnu nespokojenosti a nevole. Tento den je pak označován za počátek sametové revoluce, která vedla ke svržení komunistického režimu v Československu a nastolení vlády demokratické. Takže sametová revoluce vedla ke svržení komunistického režimu, který byl české zemi předtím a v Československu byla nastolena vláda demokracie, o které jsme se vlastně teď učili. A sametová revoluce, revoluce s nenásilným charakterem, je období mezi 17. listopadem a 29. prosincem roku 1989, takže trvala jenom 17. listopadu, ale trvala až do 29. prosince 1989 a vedla ke konci komunistické moci v Československu. Takže ten vedla vlastně ke konci komunismu, sametová revoluce. Tak, tady jsem vám dala pár takových typických obrázků. Vidíme tu ty demonstranty, kteří ukazují, že mají holé ruce. Vlastně chtěli ukázat nenásilnou formou nespokojenost s komunistickým režimem. Tady vidíme obrázek našeho prvního českého prezidenta Václava Havla. Tady symbol ještě klíče. A pokud byste se chtěli o této sametové revoluci dozvědět něco víc, dá se vám tady odkaz na dějiny udatného národa českého. Já děkuji za pozornost.